Nový integrál od firmy Smith & Wesson. Líbil se mi tvar. Líbila se mi ta kompaktnost. Určitě si najde svoje příznivce. Není to klasický nek, protože to je poměrně už velký na nošení na krku. To spíš opravdu nůž pro skrytý nošení, už i podle toho pouzdra. Já se nosit v mnoha pozicích. Kromě toho klipsu jsou ostatní způsoby umístění na uživateli. Ale vymyslet se dále dacos. Tady to jsou třeba pásky na kotník. Šrouby. Nevím k čemu. Tady dokonce nějaká montáž taky připravená. Jo, to je přehození klipu. Takže se dá nosit i vzhůru nohama. Což mohl být s tím zajištěním i velmi praktický. Tady ten šroubek zapadající do dělíku v pouzdře. Co a spolehlivý. Jen tak nevypadne.